pozvali do světa fantazie, do světa kouzel, do světa prozářeného různými světelky. Věřím, že s radostí přijmete naše pozvání na pravý brazilský karneval. Je totiž období masopustů a karnevalů, a tak my toho využijeme a půjdeme se také na jeden takový brazilský karneval podívat. Necháme sličné tanečnice rozvlnit své boky v rytmu samby. Samba je totiž jedním z latinskoamerických tanců. Slovo samba má původně v portugalském, nebo má svůj vznik původně v portugalském slově sembe. A kdybychom si toto slovo chtěli přeložit, tak by znamenalo božská tanečnice. Existuje mnoho variací samby, mezi ty nejznámější pak patří karnevalová samba, kterou můžeme spatřit na karnevalech Brazílie. Lucka a Eva jsou již připraveny, aby nás na takový karneval pozvali. Thank you.
Do světa brazilské samby nás pozvala Iva Lucie, která právě odživitelé kultury a hledačního centra a získ dostávají vlastné jediné. Řádně zamíchat a zkusit vytáhnout první číslo. Tak schválně, jaké to bude číslo? Můžeme prozradit? Takže já jsem pořádně promíchala, začínám tohleto tombolu, takže od každého dalšího výherce vlastně bude záviset ten další výherce. Bychom si možná mohli také říci, o co hrajeme, jaká je ta desátá cena dnešního večera, kterou vy jste právě vylosovala, tak je to tenhle ten krásný, když se podíváte vpravo, tak uvidíte krásný chladící box, taková taška, teď na zimu se tak úplně nehodí, ale myslím si, že až budou zase ta parná léta, takže to bude praktický dárek. Kdo má číslo vstupenky? 62. Zasloužený potlesk. No, porovnáme s kontrolem, jestli je to v pořádku. Ano, je to tak. Další cenou dnešního večera je sušička ovoce. Tak, můžeme zamíchat. Sušička je velmi praktický dárek dnešního večera. Děkuji. Tak, dámy a pánové, nevím, jestli vy věříte na šťastná či nešťastná čísla, ale tohle číslo, který má někdo z vás na svém lístku, který je označen písmenem X a k tomu má i taktéž číslo, tak tomu toto číslo dnes večer přineslo štěstí. Je to šťastná třináctka. Ano, tohle je ten správný lístek. X13. Tak moc děkujeme za vylosování dalšího čísla.
a předáváme vám tuto cenu. Další cenou dnešního večera, to je 8. cena, je sada nářadí v praktickém kufru. No a dalo by se říci, že vy jste tu výhru posunulo o jedno jediné číslo dále, a to ke 14. Ale pozor, jste věrný tomu X-ku, tomu křížku, který je na tom lístku, takže X14. Asi všichni pochopíte, já jsem teda ohromně překvapená a ráda, že jsem poprvé v životě něco vyhrála, ale já se té výhry vzdám, protože na plesu města starosta asi nemůže nic vyhrát. Takže jestli mi dovolíte, že bych vylosovala dalšího. Pro vědech to není, že by starostka nemohla nic vyhrát, ale je to krásné gesto, takže ne 10 šťastných výherců, ale 11, díky vám. Tak kdo má tu šanci odnést si domů tenhle praktický kufr? Jste připravený, kdo to vyhraje? Je to číslo... To je 7. cena, to je tento tlakový hrnec společnosti Tefal. Tak zkuste někoho vylosovat, já vám ještě na úvod opakuji naše sponzory. Městské lesy, děkuji vám a blahopřeji, Městské lesy Volary, Otto Elektro, společnost Zefa a Reka Insta, to jsou naši markaři. A my tady máme tlakový hrnec Tefal, tuším, že je 5-litrový, a abyste si jej mohli domů odnést, musíte mít stupenku, na které máte napsané číslo 32. Si odnášíte domů tlakový hrnec, česky zvaný papirián, ale ten majitel tohoto lístku, který sem přijde za malý okamžik, ten si odnese domů kávovar na kapsle Nespresso. Opět velmi praktický dárek. Blahopřejeme a předáváme cenu X100, takže máte-li na lístku křížek X, přidejte číslo 4 a jste výhercem tohoto tabletu. Blahopřejeme. A my tady máme, dámy a pánové, třetí hlavní cenu dnešního večera. Inkoustovou tiskárnu. 100, ale ne rovná stovka, ale ještě k tomu musíme přidat 6. Výherní číslo je totiž číslo 106. Moc vám děkuji a blahopřeji, předáváme kvalitní inkoustovou tiskárnu Juli Pakánat. 42. To pouze zapnete a ono to luxuje za vás. Luxujete? Ne. Teď už nebudete muset, ani kdybyste předtím někdy luxoval. Tak, vylosujte prosím lístek někoho, kdo získá notebook. A je to přesně na pravou půlnoc. Vidíte, jak to máme dnes všechno krásně načasované. Opravdu je pravá půlnoc. A my už jsme vylosovali hlavní cenu dnešního večera. Elektrická koloběžka. Ona vypadá, že je velmi malá, ale až to všechno rozbalíte, rozložíte, tak možná máte postaráno o odvoz z dnešního plesu. Tak váš lístek začíná 2. Dvojka je prvé číslo. A za tu 2, prosím, přidejte ještě 9, číslo 29. Srdečně vám blahopřeji, koloběžka je vaše. Mecenášům, kteří přispěli na zdar dnešního plesu. Děkujeme.